Ahoj, já jsem Adriano a zdravím vás u tohohle videa. Dneska to bude druhý díl Temných stránek východu. Pokud jste neviděli předchozí video, budu moc rád, když se na ní podíváte, moc mě tím podpoříte. A my jdeme na to. Maďarská revoluce bylo povstání proti komunistické totalitní vládě, které probíhalo po celé zemi a podlehlo jí přes 2500 obětí. Ano, až takhle moc dokázal být minulý režim krutý. Kromě Maďarska takovéto potlačení povstání zažilo ještě Polsko, Československo a Rumunsko. V Maďarsku ale bylo jedno z nejbrutálnějších. Začalo poměrně mírnými demonstracemi, které ale postupně nabíraly na obrátkách a 23. října 1956 se proměnily v zuřivé povstání. Lidi začali zhasínat hvězdy a strhávat pomníky. Mezitím v rádiu vystoupil tajemník Maďarské strany práce Ernő Giro, který demonstranty označil za nepřátelé národa a fašisty. O pár hodin později se skupina studentů pokusila dobít budovu rozhlasu a nechat tam odvysílat svých 16 požadavků. To se jim ale bohužel nepovedlo. Byli zajatí příslušníky Államvédelmi hatóság a ti proti ním začali střílet. Někteří studenti ale měli zbraně taky a tak došlo k přestřelce. A myšlenka povstání proti totalitě se rozšířila po celém Maďarsku. Druhého dne na rozkaz ministra obrany Sovětského svazu Rudá armáda vtrhala na maďarské území. Od 2. hodiny raní dlouhé řady tanků T-34 dobývaly ulice Budapeště. Ale ačkoliv by se mohlo zdát, že povstalci, kteří se kolikrát bránili i holýma rukama, nemají proti těžce ozbrojeným okupantům žádnou šanci, dařil se jim odhodlaně bránit. A to hlavně kvůli jedné zbraní. Molotovým koktejlům. A další den se situace v Budapešti začala radikálně měnit. Další den totiž došlo k jedné z nejbrutálnějších událostí tohoto povstání, kdy se před budovou parlamentu několika tisícový dav dožadoval demise předsedy NDP. O pár minut později se ale spokojného protestu stal boj o holý život. Ve vzduchu se najednou objevily tisíce střel. Všude kolem padaly k zemi mrtví a postřelení. Navíc se ke střílejícím příslušníkům AVH přidali ještě zbloudilé jednotky sovětských tanků. Tenkrát se nábřeží Antala Josefa proměnilo v čisté peklo. A tomu peklu bohužel podlehlo více než 200 obětí a 300 jich bylo postřeleno. Další demonstrace a boje probíhaly po celém Maďarsku až do 15. listopadu. Za 2 měsíce v lednu 1957 nově dosazená sovětská vláda potlačila poslední zbytky svobody. Protipravicová kampaň měla za cíl označit, eliminovat nebo pošpinit všechny ty, kteří byli považováni za pravičáky. Trvá mezi lety 1957 až 1959. Zaměřovala se teda i na lidi, kteří měli mít antirevoluční nebo protikomunistické myšlenky. Tahle událost byla takovou pomyslnou odpovědí na hnutí 100 květin. Jehož cílem bylo pro změnu poukázání na sociální a politické problémy v Číně a rozšíření povědomí o nich. Ale zpátky k protipravicové kampani. Definice, podle kterých rozeznávali pravičáky od normálních lidí, nebyly nikdy zveřejněny. Předpokládám, že prostě kdo byl té vládě nepohodlný nebo ji přímo nepodporoval, tak byl takové označený. Ti, co byli takhle označení, zažili šílený, jak psychický, tak fyzický teror. Byli ponižováni a kritizováni, ti méně šťastní byli posláni do pracovních táborů nebo mohli být dokonce zastřeleni. To je strašidelný. Vemte si, že za to, že jste měli odlišný názor, vás dřív mohli prostě popravit. A nejen dřív, i dnes jsou státy, kteří jsou proti lidem s odlišným názorem extrémně skeptičtí. Prostě to se nikdo nepoučí. Za pravičáky bylo po celou dobu trvání kampaně označeno přibližně 540 000 lidí. Ačkoliv Čína aplikovala tvrdá opatření vůči pravičákům, byla protipravicová kampaň v potlačování opozice ve finále neúspěšná. Naopak Číně uškodila, protože odstranění některých pravičáků na mocenských pozicích silně negativně ovlivnilo ekonomiku.
Celým jménem tibetské národní povstání bylo povstání, Toto jsem opravdu nečekal. které vypuklo 10. března v hlavním městě Tibetu Lhase. Nepokoje v Tibetu sahají až do roku 1950, kdy čínská lidová armáda napadla tibetské území a osvobodila jej. Jeden z prvních konfliktů mezi komunistickou Čínou a Tibetem vznikl už v roce 1956, a to v provinciích Kham a Ando. Od té doby byl tibetský partizánský odboj aktivní až do 70. let 20. století, kdy byl rozpuštěn. Po znovu nabití Tibetu Čínou z naprosto zdevastované provincie odešlo téměř 90 000 Tibeťanů. Dalších 86 000 jich bylo zabito. Mezi těmi, kteří emigrovali, byl i 14. tibetský Dalaj Lama, který našel útočiště v Indii, konkrétně ve městě Dharamshala. Ne, nebudu to znovu zkoušet vyslovovat. Nicméně od roku 1959 se průběžně po pár letech objevují menší i větší povstání, které jsou ze strany Číny vždy násilně potlačeny. 3 z nich ale byly něčím zvláštní. Díky nim je totiž dnes březen jedno z nejrepresivnějších období pro Tibet. Abych to vysvětlil, většina z těch větší a logicky i pro režim nebezpečnější povstání a demonstrací se koná právě v březnu. A proto Čínská lidová republika v tento měsíc uzavírá území Tibetu pro cizince, zakazuje prodej pohonných hmot nebo omezuje počet osob navštěvující prostory starého města Lhasa. Předpokládám, že podle roku už víte, o čem bude teď řeč. Jasně, v tomhle roce se toho stalo fakt hodně. Třeba zemětřesení v Sicílii, konaly se letní olympijské hry v Mexiku, nebo byl spáchán atentát na R.F. Kennedyho. Jedna událost ale tomuhle všemu dominovala. Všemu lidu Československé socialistické republiky zůstaňte přijímačů. Po konci druhé světové války 9. května 1945 po dlouhých 6 letech utrpení v područí Hákového kříže osvobozena. Předcházelo tomu velké množství povstání, hromadně označovaných jako květnové povstání. To jsem ale trošku odbočil od tématu, takže zpět k němu. Od roku 1948 zavládl v Československu komunismus a s ním zavládly i kruté represe, které připravily o život bezmála 5 000 lidí. V roce 1968 se situace začala postupně uvolňovat. Byla zrušena cenzura, začaly se formovat i jiné politické strany než jen KSČ. Byly otevřeny hranice, prostě napříč Československem zavládla svoboda. Jenomže mezitím v Moskvě sovětský vůdce Leonid Brežněv s velkou nevolí sleduje situaci v Československu. Nakonec si sám Alexander Dubček pozve sovětského lídra do Československa, konkrétně do slovenského městečka Čierná nad Tisou. Na 4 dny si tak toto městečko stane svědkem Brežněvova nátlaku. Sovětský vůdce požaduje mimo jiné opětovné uzavření hranice západem. Po 4 dnech odjíždějí Sověti spokojení, že československá vláda jejich požadavky do pár dní splní. To se však nadále nedělo a tak po 12 dnech od schůze sovětskému vůdci dojdou nervy. V noci z 21. na 22. srpna vojenské jednotky překročily hranice Československé socialistické republiky. Po pár hodinách ústřední výbor KSČ pomocí Českého rozhlasu odvysílá dnes už ikonické prohlášení. Všemu lidu Československé socialistické republiky. Včera, dne 20. srpna 1968, kolem 23. hodiny, překročila vojska Sovětského svazu, Polské lidové republiky, Německé demokratické republiky, Maďarské lidové republiky a Bulharské lidové republiky státní hranice Československé socialistické republiky. Poté už věci nabraly spát. Do 4 hodin armáda obsadila celé Slovensko, Slezsko a Moravu. V 5 hodin ráno vojska zahájily úder na Prahu, kterou kolem 8 ráno dobili. To by se mohlo stát jako konec, přeci jen většina Československa už byla dobyta, ale českoslovenští občané to viděli jinak. Od prvního vjezdu tanku na československé území se občané hrdinně bránili.
například v Brně, Ostravě a nebo Bratislavě. Ikonické fotky z demonstrace na Václavském náměstí jsou pak z Prahy. Bohužel se ale objevily i první oběti. Vůbec první oběť a podle mě i nejznámější byl 28letý Čech Petr Friedrich. A ten umřel dost zvláštně. On zrovna vycházel z hospody, stalo se to teda v Ústí nad Labem. Potom jel v tramvaji a právě v tramvaji zjistil, že jsou všude tanky a vojáci. Vystoupil na zastávce vozovna a dál pokračoval v cestě pěšky směrem do Chabařovic. Po cestě si Friedrich všiml, že to nejsou československé tanky, ale že to je Rudá armáda. A tak se rozhodl, že se postaví doprostřed cesty a pokusí se tanky zastavit. První tank před ním dokonce zastavil, ale posléze se opět Petr uhnul na stranu. Samozřejmě tanky jsou obrovská vozidla a zabrali skoro celou vozovku, jenomže tanky mají pásy. A když jedou po cestě, která je dlážděná, je logické, že se jim to tam bude smíkat. Na vozovce byla dlažba a tankové pásy se smekaly. Tanky doslova jezdily ze strany na stranu. Friedrich stál na straně cesty a tanky projížděly v bezprostřední blízkosti kolem něho. Jenomže třetí tank z té kolony, kterou on před chvílí zastavil, dostal smyk a svým pásem zachytil nohu Friedricha a toho to vymrštilo do výšky a následně dopadl mimo vozovku. Následně byl převezen do nemocnice, kde ale bohužel kvůli těžkým zraněním zemřel. A takhle pro Petra Friedricha skončil 21. srpen 1968. Nicméně kolem 8 hodiny vojska obsadila celou Prahu a o hodinu později bylo celé Československo pod kontrolou Rudé armády. Poté byla slehnuta většina staré československé vlády a byla dosazena nová prosovětská vláda. 26. října většina Rudé armády odjela. Avšak určitá část zde zůstala jako pojistka, aby se předešlo podobným povstáním, jako bylo Pražské jaro. V Bělorusku začaly temné časy už po rozpadu Sovětského svazu. Země, která byla po 69 let zvyklá na tradiční sovětské hospodářství, si ze dne na den musela zvyknout na neoliberální kapitalismus. Právě tato změna uvrhla na všech 15 postsovětských států velkou tíhu. V Bělorusku jsou tyto časy považovány za jedny z nejnestabilnějších. Všude byl chaos, lidi nevěděli, co bude zítra. Privatizace byla postavena na vodě a protkána podvodníky a zloději. Byla velká nezaměstnanost. Někteří lidi neměli ani základní potraviny. Prostě... No a v těchto těžkých časech přišel tento pán, kterého už asi znáte. Diktátor, kníratý šváb, Luka, Backa, potato fuel. Tohle všechno je jeden člověk. Aleksandr Lukašenko. Od roku 1991 poslanec nejvyššího sovětu a od roku 1994 i prezidentem Běloruska. Tím se stal převážně jeho outsiderstvím a jeho pevnou vůlí. Čekali od něj, že tuto kritickou situaci urovná. A zprvu to tak dokonce i bylo. Lukašenko okamžitě zastavuje privatizaci, opět zestátňuje podniky, zakazuje svobodu projevu a zavádí tvrdé represe. A tím se ze svobodného samostatného Běloruska stalo opět to staré komunistické represivní Bělorusko. Takhle si lidé dobrovolně zvolili diktátora. Ale dost historie zpátky do současnosti. Dnes už Lukašenko vládne své zemi 30 let. A stále stejně pevnou rukou jako kdysi. Vezměme si například masové protesty v Bělorusku v roce 2020. Lidi měli autoritářského režimu dost a začali vycházet do ulic. Hlavní požadavky protestujících byla demise vlády a Lukašenka, ukončení policejní brutality, vyhlášení svobodných voleb a propuštění politických vězňů. To bylo pro Lukašenka kritické. Nikdy se pod ním nekymácala pomyslná židle víc, než během těchto protestů. A Lukašenko si to dobře uvědomoval. Šlo mu o všechno a podle toho vypadá i odpověď, která byla i na něj nesmírně krutá. 31. květen 2020. V Minsku vypuká demonstrace. Tisíce lidí se spojily rukama v jeden velký živý řetěz. To mě připomíná protesty v Pobaltí, tam se taky takhle spojily rukama, aby se oddělil od Sovětského svazu. Ale o tom zas třeba někde jindy. Na této demonstraci se také shromáždily podpisy pro paní Světlanu Cichanouskou.
kterou se lidé vybrali jako opoziční kandidátku a jako oponentku Lukašenka. Nejdříve byl teda vybrán její manžel, jenomže vláda to tak trochu zjistila a Sierra byl uvězněn. Tím pádem jeho místo připadlo právě jeho manželce. Podobné demonstrace a protesty se konaly až do 9. srpna, kdy se konaly prezidentské volby. Zlomový bod, kvůli kterému se vlastně tohle všechno dělo. Proti sobě stáli dva hlavní kandidáti, Světlana a Lukašenko. Průběh voleb byl ale velmi komplikovaný. Například, tady je fotka, na které je zobrazena skupina lidí, kteří unáší volební urnu za účelem falšování voleb. Ale i s opozicí byl problém. Lidé totiž tušili, že Lukašenko udělá cokoliv, aby vyhrál. Proto i včas voleb probíhaly nepokoje. Ale to pravé peklo propuklo po vyhlášení výsledků. Lukašenko vyhrál. Lidi byli vztaky bez sebe, protože zatím největší naděje na osvobození Běloruska ztroskotala. A lidi se hodlali pomstít. Do ulic vyrazilo enormní počet demonstrantů. Možná se ptáte, čím to tam mávají. Je to vlajka Běloruska z 90. let. Mezidobí mezi dvěma autoritářskými režimy. A krátká doba svobody. Zároveň se v současnosti používá jako symbol svobodného Běloruska. Nicméně režim si uvědomoval vážnost situace po volbách. A proto na demonstranty poslali armádu. Padesát let od potlačení Pražského jara se v Bělorusku odehrává potlačení protestů identické 64. Následkem policejní brutality bylo zraněno bezmála 300 lidí a 5 lidí zemřelo. Zároveň bylo při těchto protestech i 7 000 lidí zatčeno. To je pro příklad polovina obyvatel Ústí nad Orlicí nebo 1/3 obyvatel Kutné Hory. Nicméně protesty pokračovaly dál až do roku 2021, kdy byly tyto monstrózní protesty definitivně potlačeny. Tohle byla druhá část těch nejtemnějších stránek východu. A ano, vím, že jich je o mnoho víc. Například pokusy na vězních v Sovětském svazu nebo ujgurské obyvatelstvo v Číně. Ale vyhledávání informací pro tento typ videí je velice těžké. A psaní scénáře, natáčení a edit taky nejsou nejsnadnější. Proto doufám, že se vám tohle video líbilo a že jste se například něco nového dozvěděli. Budu rád, když mě budete odebírat. V budoucnosti budu vydávat další podobná videa. A ahoj!